Stopwatch a Glor, souboj Davida a Goliáše, to je asi to, jak můžeme klidně tenhle duel nazvat. Stopwatch zatím zvládli urvat jediné vítězství a ve zbytku těch her, nechci říct, že vypadali nutně špatně, ale pro mě tým, který nedokáže dokončovat výhody, je vlastně, pro mě je to podle mě jako horší, než když fakt jako tápeš a nedostaneš se úplně do těch her. Samozřejmě máš aspoň na čem stavět, ale to ukončování, to dělalo Stopwatch obrovský problém. Hlavně teď stojí proti týmu Glor a to je tým, který ti většinou 8000 gold lead jen tak nedá. No, tohle by bylo veliký překvapení, kdyby se Stopwatch podařilo byť vyhrát a nebo klidně jako víc konkurovat týmu Glor, protože opravdu Glor jako mají ty očekávání nastavené úplně na maximum, úplně nejvýš a zatím je plný z toho jara. Ještě znovu testovala Stopwatch, to samozřejmě stala stejná včera, úspěšná hra, tam se nám Stopwatch ukázali vhodně. Dobrý se tlešli trochu víc do těch teamfightů, že jo, first pick na Jinx pro Focuse, což je velice atypický pro tu momentální metu, vypadalo to ale moc hezky. Foxy, ten si zaklikal na Yonem, takže to byla hodně zábavná, hodně akční hra od midlanera Stopwatch, který taky dost přispěl k celé té hře, takže to mě hodně bavilo, jak vypadaly keríčka Stopwatch a je potřeba si tohle přenést do tohohle velice obtížného zápasu, protože jasný, Stopwatch samozřejmě jsou proti favoritovi a nemůžou si klást jako bůh ví jaký očekávání, ale se pořád jenom ta jedné výhře, že jo? Takže pokud aspoň se chtěl dostat do těch playoffs, tak musíš ty body sbírat kdekoliv a když už je nesebral proti třeba těm slabším celkům, proti těm hratelnějším, no tak nezbývá ti nic jiného, než teďka třeba zaskočit Glora, dohnat to, co jsi nezvládl ve zbytku, nebo v té předchozí části té první poloviny. Mimochodem rematch finále, ve kterém nám zůstávají ale pouze supporti v těch jednotlivých týmech. Žaky a Kačík Fitness jsou jediní hráči, kteří se zahráli na jaře finále za tyhle dvě organizace. Glor asi už nemusíme jen tak představovat, je to tým, který vévodí momentálně celé tabulce, skóre 5-0. A zatím ten recept na tým Glor nebyl úplně nalezen. Stopwatch zase ale na druhé straně, pokud se zapojí do hry všech pět hráčů a zmiňuji to konkrétně u Stopwatch, protože většinou tam Stopwatch mají výkyvy u jednoho až dvou hráčů a i když je tam 8000 gold lead, tak většinou je rozložen pouze mezi třeba jednoho nebo dva hráče, kteří performují a potom zbytek týmu je třeba eventuálně pozadu a kvůli tomu se Stopwatch nedařilo zakončovat ty zápasy. Byly tam pokusy o 1-3 jedničku, ale to se hraje těžko, když nafíděnej je pouze Cassante, tvůj Gragas v džungli a Sylas je třeba 5000 goldů behind. Tohle se nesmí Stopwatch dít a pokud se zapojí všech pět hráčů, tak já si myslím, že Stopwatch jsou konkurenceschopní většině týmů. Klidně Waypoint Challengers, ale problém jsou občas ty individuální výkyvy, které přichází a pak ta ztracenost z midgame po celé mapě. Jo, ještě nám spadl draft, nebo spíš hráči vývnuli, už jsem tam viděl zprávu. Client issues, no, jo, klient, to se blbne, to moc dobře známe, i vy sami. Se dá dělat, takže nějaký reset klienta, rychlej a pak půjdeme zpátky do draftu, takže očekávám, že tohle nebude. Žádná velká prodlava, dál poodhalím se, s tím týmy půjdou do dneška, protože v těch draftech, nebo o těch draftech se vždycky hodně aktivně bavíme proti Glor, tam jako je plno piků, na který si musíš dávat pozor a všechno si to pokrýt, to není nic jednoduchýho. Pro Stopwatch. A uvidíme, jestli třeba Stopwatch, jo, když to, co jim včera fungovalo, ta kompozice se třeba půjdou pro něco hodně podobného, že se to nebudou komplikovat a řekl si, ale s tím jsme vyhráli, s tím jsme měli solidní early game a pak jsme dotáhli hlavně tu hru do úspěšného konce, tak klidně znovu jako, jo, jít prioritně pro té Jinx, abych se na to asi nezlobil. Ale uvidíme, jestli to bude opravdu další first pick. Pořád Jinx first pick proti týmu Glor, tak otvírá tým soupeřům relativně dost čarovat. A víme, že těch čempionů, kteří pro Glor můžou přijít, je hromadu. Konkrétně třeba Aphelios, kdy teď bych řekl, že Aphelios je prostě lepší než Jinx. Měsíc zpátky tomu tak nebylo, myslím si, že Jinx během MSI byla prostě o něco lepším čempionem. Ale přišly nějaký změny, přišlo nám do hry poměrně dost čempionů, rovnou tři. A i když tady jediným nováčkem a přírůstkem do toho půlu je Emilio, tak musíme počítat s tou upgradenutou Yumi, nebo reworknutou, midscopenutou Yumi, a taky s tou Niko, která dostala obrovský rework. A najednou Jinx šla trošku níž, a hlavně Aphelios, který se dá teď párovat. Ať už s Emiliem, vypadá to neskutečně broken. Klidně s tou Yumi, ono to zní hrozně, jo. Imobilní Aphelios, který vlastně měl ty největší problémy, že se nemůže hýbat.
a úplně neměl rád, když je sám na lince, tak momentálně do něho hupsne Jumi a Felios se rovná tři čempioni. A klidně tu 1v3 prostě hrát eventuálně můžeš, když přijde gang. Samozřejmě máš pořád tu Jumi na hlavě, takže to zase taková 1v3 není. Hlerův s Kačikem nám ukázali s ním fantastický výkony. Area Lucian přichází do banu z Blue Side, Zeri jde zase z Red Side. Kačik už dvakrát hrál Milia, to je něco, co Stoboč rozhodně nechat nechtějí. A Žaky včera posílal Milia do banu. Stoboč ho nejspíš nehrajou a měl by to být jejich poslední ban. A je to tak. Jo, přeš to správně. Tohle ta trojice od týmu Stoboč. Co Glor, kterým banem tohle doplní? Jo, co nejsi respektují od Stoboč, že se něco do botlane, možná to, abys víc omezil. Pokud se s Žakem, protože zase ty nejlepší botlinky nám opadávají, ten Aphelios určitě stoupá na prioritě. Vy tam nejsou Zeri botlinky, Lucian botlinky a samozřejmě Milio pryč ze hry, Jumi i samozřejmě bez té Zeri. Zdatelná Annie. Ten se Glor zbaví, takže zase solidní ban. Takhle do midlane, hodně medařů jsme dali pryč, takže tam se, což třeba nevadí Koubímu, že jo, protože on je pořád víc, že jo, hráč, že jo, toho Sylase například. I když rád by se hrál třeba tu Ahri, Ksante nám prošel a to se rovnou chopí Stoboč, něco se hrajou zároveň Glor, takže a to už tady takeaway. Možná? A za mě dobrý pick, jo, a pick Vy můžou přijít, klidně je tu Jumi, takhle zedničky. Rakan je open, taky, kdyby si ho chtěl hledat. Jinak, co říkáš na Bunny, na Annie v naší druhé lize? Je to pořád čempion, který se opravdu na východě banuje hodně často, nebo se hodně brzko pikuje. Každopádně Bitpoint Challenger zatím Annie neměla ani takovou prioritu. Já chápu ten ban, když je Niko a hry v banu, máš nějaký playstyle a víš, že Annie by do něho nebo proti tobě fungovala správně, pošleš ji pryč, ale většina týmu k Annie vlastně ani netíhne. To je jednoduchý midař, že se to podle mě nespamovalo to v solo queue a proto to nemůže přijít tady. Okay. Myslím, že neudělali jako do svých domácích úkolů, nebo... Já víš co, že protože jsem měl MSI ještě předtím, než tam zašla druhá liga, to jako sleduješ tu Annie, a třeba jako midlaner, a to nemyslím jako zle určitě midlaner, si říkáš, ale jako Rio tu Annie asi nerfne, to je docela broken, ne? To jako to poladí, vlastně teďka to nebudu zběžně trénovat, když budeme hrát na novým patchi, a ta Annie určitě bude nerfnutá, no jako tuhle, že jo. Smolík. Takže i tohle může být třeba ten důvod a já si čistě myslím, že jako midaři radši sáhnou po tom komfortu, že Annie je něco, co se ještě nenaspamovali. Úplně v solo queue a že zrovna Annie není úplně midař, to třeba bude táhnout úplně každýho midlane hráče. Takže proto ta absence Annie tam je, ale Glor to pořád respektují. Za Rakan se nám objevují dost častěji ty poslední drafty. Pro Glor, Jace, rozhodně velká kombinace, anebo a nebo zase Lulu odpovídá do Rakana. Lulu má hodně fajn matchup do Rakana a ta 2v2 pak vůbec nebude jednoduchá. Obávám se, že tady Focus a Žaky nebudou schopní v tom matchupu jednoduše vyvíjet nějakou tu agresi. Bude tam muset s tím třeba zamíchat Mr. Banabír. Ale za mě Glor odchází tady s dobrou odpovědí na botlane, pokud ta Lulu je oklubná a taky že. Jace nejspíš půjde do banu a z druhé, ze strany Stopwatch a myslím si, že Glor budou banovat Sylase. Pokud to nebude pick, který chceš blind picknout rovnou na téhle z té rotaci, protože jak Koubí, tak Foxy jsou vášniví, takhle z hráči. Klidně bych řekl, že pro oba dva z borců jeden z nejoblíbenějších čempionů, ne-li úplně ten nejoblíbenější, že uvidíme, jak s tímhle třeba Glor budou chtít pracovat. Zase, kdyby prošel ten Jace, tak mi řekl, že Sylase se prostě pustíš, protože Jace Maokai v téhle metě funguje dost dobře. Ale Sylase samozřejmě pro oba borce hodně atraktivním čempionem. Hlavně když je tam ten Maokai a teď Stoboč musí trochu ukázat, jestli nechají jednoho z těchto čempů projít. A nebo necháš projít oba, když tak vemeš toho druhého pro sebe. Tak Sylase. Velká priorita, Pantheon, ven ze hry. No ono jako Pantheon Maokai, mid jungle pár, ten by mohl být dost lákavý. A když Pantheon něco sám úplně neobjevuje jako petu, jako v solo queue, ten champ už je několik pečů, jako tak nechutně broken za mě. I do top lane, že jo, jako Pantheon je za mě jako naprostej přepal. Co se týká toho poškození, co mám v základu i těch buildů, co může volit, zároveň už neskaluje, nebo skaluje velice solidně. Takže to je Jace na flex pick, right? Bohužel panťáka nedostaneme, jo, Jace flex je za mě tady docela bez diskuze a vlastně docela safe vzhledem k tomu, že je to flex, protože takhle Stoboč už je tam ten Ksante, takže ty víš, že při nejhorším pošleš Jace na top lane, který nemá úplně jako nejvíc zadarmo matchup do Ksanteho, ale v pohodě, tam to můžeš hrát,
A Foxy taky musí dvakrát přemýšlet, co teďka pěkne do midline. Hover na kočičku. No tak to byla velká divočina. To by byl velký jako zvěřinec, kdyby je z toho okay. Počkali. Kočku. Foxy hraje hodně kokmen. To vím z jeho solo queue, vím, že Foxy nehrají jiný tanky, ale k Santemu docela dost sedí, je to prostě takový ten melee champion, podobně jako se získáčeš dopředu, můžeš být playmakerem pro svůj tým. Hover na Sheka oceňuju, však jako Orianna je kombinace, kterou nám třeba ukazoval Entropic, ale Viego, tady tohle je kombinace, u které jsem rok a dobře, možná dva roky, bavili jsme se o tom včera, jsme dědové. No, totiž Viego, když vyšel, tak byl půl roku nedostupný. A pak vyšel vlastně až na Summer Split, on byl v banu na MSI, na MMA Masters, na konec jarního splitu a potom vyšla Gwen, ta taky měla problémy, ale nemohla přijít rovnou do Mid-Season Invitational, takže oba ti čempové přišli spolu na letní split a jakmile směl Gwen Viego, tak to byl autovin, nebo jakože bylo to fakt šíleně silný. Glor doplní svůj draft Gragasem, Foxy tedy bude hrát ke Santeo. Shin si zahraje Gwen do Gragase. Tam je ten Viego a Foxy může hrát pro svého midlanera. Ten matchup je taky v pohodě na midlane. A řekl bych, že klidně tohle fungovat může, protože Banabír s tím vypadal poměrně dobře na carryčkách a teď ho jeho tým může dost dobře podpořit, ale... A ti budu oponovat. Pak se podívám na ten druhý draft. Mně se jako líbí víc Glor. O dost. Jo, mně se nelíbí ani ten draft Stoboč jako... Ať už jako celek, tak... Za prvé, že jo, tam není moc engage a máš krátký range. To je první problém. Jo. Protože jediný pořádný engage je Rakan, ale se hraješ proti Maokovi. Glor mají taky, že jo, velký dosah díky tomu Jaceovi, díky tomu Gragasovi, díky tomu Mao Kaipiku i skrz ty kořeny. Takže za mě, nevím, jestli chci říct tak úplně nehratelný draft pro Stoboč. Stoboč hodně sázeli podle mě s tím blind pickem na Gwen, na to, že typical bude hrát nějakýho tanka do topu. A protože ten tank by docela seděl, té kompoce Glor, někdo tam bude stát vepředu, ale zase Gragas je šampion, který krásně přemostí to, co ti poskytne tank, ale zároveň to je šampion, který se popere s tou Gwen úplně v pořádku, protože pro Gwen je v podstatě nemožný s Gragasem nějak aktivně tradit, kdykoliv Gwen půjde dopředu, Gragas jenom narve pupkem, to nemůže nějak zablokovat tu mlhou, že jo? Gragas má takhle všechny spely, nebo potom co dá body slam, nejspíš bude hrát phase rush, který jenom rychle popne, tak odběhne a Gwen nenajde žádný dlouhý all-in, tím pádem takhle máš vyřešenou top lane. Na midu, i když do Cassanteo Jace to nemá úplně jednoduchý, ale pořád bych to bral jako favorizovaný meč a horší je to na topu, protože tam je dlouhá linka, tam je ten Cassanteo může vyčejsovat, tam můžeš jednoduše dostat gank. Na midu je Jace celkově oblíbenějším pickem, hlavně v kompetu, protože určitě je to kratší linka, můžeš si farmit, dostat se na dva itemy, takže tady si myslím, že to Kobimu bude skvěle vyhovovat. Páru s Maokajem, takže pořešený i midlane matchup, botlinku máš jako taky za mě dobrou s tou Lulu do Rakana a i Aphelios, pokud bude správně využívat Kalibrum. Já jsem silně na straně týmu Glor a jo, i když jo, šampioni, jo a ta kompozice na první pohled si řekneš, jo, tak to je solid, to co si nedraftili Stoboč, tak právě ten nedostatek engage, nemožnost se dostat na toho Jace na Aphelia, protože to byly dva mobilní šampioni, na který vlítneš a mohlo by se třeba sejmout, tam Stoboč nemají, zároveň Stoboč nemají úplně range, jejich hlavním carryčkem, nebo jako mají, že jo, tu Gwen carry do top lane, Viego, jungler, co samozřejmě má víc damage, stejně jako je ta Zaya, ale jak ten damage zvládneš použít v těch teamfightech, když na druhé straně je tolik zónících spellů, tolik abilit, kterými se udrží Glor, Stoboč od těla. No, já jsem na straně Glor, i to skóre, tomu napovídám, tak se pojďme podívat, jestli je Glor teda za nás s favorizovaným draftem přejedou, Stoboč, a nebo jestli se dneska budou dít zázrak. Souhlasím s tebou, pro mě Glor jsou taky obrovský favorit i samozřejmě po tom samotném draftu Aphelios, Lulu, Maokai, Jace, doplněný o Gragase. To je prostě S-tier draft, který můžeš momentálně metě mít, hlavně i do toho, co mají tví soupeři. Co se mi prostě líbí a není to, jako že by to měla být extrémní win kondice, je ale to, že Banabír prostě fungoval dobře a hráči z toho jsou na svých komfortech. Mhm. Jasně, ten draft je těžký, ale celkově jde rád proti Gloru, kteří jsou momentálně prostě minimálně o dvě třídy výš než kdokoliv jiný. Midpoint Challengers, tak je hrozně těžký a proto se mi líbí, že dej zkusit ten komfort, dej zkusit urvat jednoho z těch zmíněných čempů, Gwen, Viego, nebo i tu Zaju,
A pokud to sedne, pokud dokážeš snowboardy, tak třeba by tam teoreticky nějaká šance být měla, mohla. Mm-hmm. Ale kdyby se šel hrát tu tradiční hru, Prospekt na Jinx proti Glor, tak já si myslím, že vyhrát nemůžeš. Takže aspoň jít na ty komforty, zkusit skirmishovat té early game, a když se to nepodaří, tak to vem čert, protože Glor prostě demolují jeden tým za druhý. Mm-hmm. Jo. Je to tak, jinak na midlane kový holi Conqueror, takže tam bude větší důraz na tu samotnou inface proti Kassanthemu. Takže dává smysl, Kassanthem je šampion, takže ten Conqueror můžeš aktivně stakovat a pak nacházet ty výhodné trady. Pro Jace, First Strike, ten neposkytne úplně sílu, damlane face, a proti tomu Kassanthemu se to bude docela hodit. Takže se mně líbí ta cesta, kterou šel Kobe, ale taktéž to boči mají hodně short range kompozice, takže Jace může ten Conqueror vlastně stakovat docela efektivně a hrát ty fighty, nebo ta runa bude mít využití kromě linky i do těch fightů, což nemusí úplně vždycky platit pro Jace, když hraje Conqueror. První trade na botlane, level 2 Jackyho, ale hned zodpovězen. To nebylo úplně dobře přečtený. Je tam Jacky vysypaný. To Calibrum, Roof zase maximalizuje se svým Afeliem celý to poškození. Tohle nebyly dobrý trady ze strany botlinky Stopwatch, Ghost a Heal pouze za Jackyho flash, ale samozřejmě počítáme ten tlak, počet spálených poušnů a taky prioritu na lince. Rozdané poškození prostě Roofův Afelios. Vypadá jako třeba Draven, nebo Kalista, nebo prostě nějaký úplně early game champ, který prostě demoluje své soupeře. Jo, v tom jim využít naplno. Taky Jacky, když ten trade mohl být fajn, tak Jacky začal dvojitým Bčkem a pak druhý bot si dal do Kvčka, že? Takže on neměl jak ven z toho tradu. A ten all-in úplně nemohl proběhnout, protože když Jacky našel ten knockout, plus ještě nebyl v pozici, aby instantně tam rozjel ty pírka a začal dávat ten damage, takže tohle opravdu byla botlinka stobačka, která nebyla v synku, která nebyla na jedné stránce, a to je něco jako botlaner, na co si vždycky musíš dávat jako největší pozor, že jo? Když tvůj support engageuje, tak ty jako marksman bys měl být připravený, pokud se stane opak, tak na to doplatíš, jako právě se stalo botlince týmu stoboč. Jin s tlakem na top lane, to je přesně to, co jsem chtěl vidět, aby se spletnula trošku ta mapa. Majce Hurakana proti Roofovi, ale Gwen může řádit. Fokus od ulti do bot lane, Fokus nemá úplně moc many, Jacky chce najít knockup, to se daří. Fokus ještě flashuje, aby to otočil do kačík fitnessáka. A Glor se musí stáhnout, tenhle dive tím úplně nevychází, Stopwatch ale pálí hromadu summonerů. Foxy je na party o něco dřív, Roof je trefený a musí do fleše, kačík fitness je tu najednou úplně sám, ale Fokus bez many to příliš neudělá, ten shock blast, Kobe flashuje dopředu a clean up je fight, triple kill pro midlanera Glor, který tady vyzrává na Stopwatch, no a Glor mají splněno. A tak Kobe si teďka udělal ze Stopwatch na botlane dobrý vývar. Předtím bylo vývar, no ale teďka Kobe nám uvařil skvělý roam. Flash do tří hráčů, ten damage. Tam stačilo, když Jason je úplně nejvíc fair game, tak tady to stačilo, že Stopwatch měli tak moc málo životu, že Kobe to zvládl všechno pobrat a jako nemůžeš být šťastnější. Tohle se ti nedělá ani v solo queue, že Jace v páté minutě se vede triple kill. Komplet se urve. No tak jestli jsme měli těch obav málo pro Stopwatch už na základě toho draftu, na základě síly těch týmů, tak po tomhle triple kill můžeme ještě víc, ale zase Stopwatch tam nemá flash. Je do toho promlouvají a poslední kvéčko zabíjí Jutu a důležitý kill hlavně pro týmovou morálku, že jo? Že jako potom co sebere Jace triple v pátý, tak musíš jako onem rychle něco získat, abys jako úplně nestratil v té hře. Ten nákup je hrozně dům. Když vidím Jace, že jo, znovu jako v té předchozí hře s náma hra nastartovala extrémně rychle a znovu je to jenom jeden champion, že jo, který má těch zdrojů, ale Mike zatraceně požehnaně. Kobe má teď klidně hru Glor na svých zádech, nechci říct, že je na to úplně sám, to v žádném případě, ale máš obrovský lead, sebral si triple kill a klidně můžeš být teď tou hvězdou týmu Glor. Hlavně, když třeba Roof nemá svůj flash, když botlinka teď musí hrát trošku více opatrně, aby třeba případně Jacky a Fokus nepřivolili. Mistraba nabíra. No, ale Kobe s tím neohrožen. Mám té jedné vardy. A nabír je spatřen. Kobe se vytahuje, ale nemá Ghost, aby tady Kobe ho ohrozil. A Jutta byl taktéž. Tak, hlavně zvej, je to bezpečí toho Jace,
Dřej, když Pogzi i přesto, že ten nákup nevypadá vůbec dobře, tak Pogzi bude zvládat vykavště farmy. To nebude úplně ten problém, ale hlavně jak brzo nabere Jace, ten mid-game power spike. A právě. To je reálně, že jo, Yomus, klidně Eclipse tuhle hru před 10. minutou. A to už víš, že nebude. Krátka jednoduchá hra, na topu, ale to je ono, Typico má svůj body slam. Pár CS deficit by tam byl, ale se Typico ještě má teleport, to je navrch, zatímco Shino nemá. Dobrá kázka, která pohodíš na podech, ještě body pěkný body slam. Exkluzivní. Shin musí vyultit, ty jehličky docela bolí. Trade ultimátek na životy, ale něco lépe pro Typico a díky jeho pasivce. Flash ještě dopředu, Shin to ještě bude zkoušet na kraj, co hit. Ten auto attack? Shin! Získává solo kill, ale Tome, pojď mi o tom něco povědět. Tohleto play no kinko si rozhodně zasloužíme. Ne, kdyby se Typico neotočil a dal bojoval, tak si myslím, že ten kill má, protože Typico udělal typickou chybu, kdy ty si myslíš, že máš damage, dáš ten hit a otočíš se, že jo. A myslím si, že Typico kvůli tomu spálil tu třeba půl vteřinu před dalším autotakem. Kvůli tomu nestihl Shina dorazit, to hodně zabolí, zároveň Shin měl Leeching Clear, že jo, už je tam nákup na nějaký ten omnivem. Takže ten sustain se tam propsal, Typico hledal solo kill, ale našel ho. Naopak Shin a Stoboč tedy aspoň něco beru. Do tohle duelu, a i když Glor drží vedení, Ruf bere už první plate na botu s Afalem a k tomu vede ještě 13 jesek, což je samozřejmě už další obava, Ikal? Kterou já takhle mám, když vidím tu botlane situaci. Aspoň něco si Stoboč nabí. No je to ten feedlay Viego a Gwen. Tudíž to, co mně se líbilo, tobě absolutně nelíbilo, ale říkám, mně se to nelíbí v rámci kontextu celého draftu. Kdybych si měl vybrat, který draft bych měl radši, tak z 10 případů řeknu 10x Glor. Ale jde o ty individuality a o to, že Banabír až jen prostě umí. A když mají Gwen a Viega, můžou trápit a je to podle mě fakt jedna z mála cest, který Stoboč můžou hledat do svých soupeřů. A tak Gwen ty peníze teď má. 10 je ve výhodě. Banabír taktéž. Viego nám bude sílit. A Cassante, i když je pozadu na Jason, tak pořád může nabídnout. Pro ty carryčka poměrně dost utility, no ale Banabír je tady odchycen, Viego padá k zemi, Foxy a Žaky s tímhle nemůžou udělat vůbec nic. Foxy má popnutý ghost, Juta ještě s flashem dopředu, Noka přichází, Foxy ultí zpátky, ale Kobe ho prostě zamáčkne do země a Jutu ubrání na životě. Co tohle, shutdown. Jde ale pro Žakyho, to jsou peníze pro Rakana, takže Kobe vlastně může být spokojený. On si sebral kill, dal prachy Rakanovi, jo. A teď tam už ten shutdown pro nikoho jiného nebude. Jo, ten shutdown by se nejspíš eventuálně stejně v té hře jenom odevzdal. Žaky se tady snaží podržet tu vlnu. Je reset. OK. Žaky trochu trolí teďka teda, jako upřímně. Tu vlnu nefreeznul. Teda. A jako flash z Rakana, ale... za flash bolu, to jako je to fajn. Bylo trochu sas. Yeah. Soul kill na top lane, Typico to vrací Shinovi, ale Banabír je ready potrestat Typical a uteče, pomstít. Podle mě, nebo ne. Si do topaře, poslední kolečko to stačí, takže jim je na jeden za jednoho. No akce střídá akci, 10 killů za minutu, takže hezky kill po minutě. Kobe nakonec měl Yomus, ale přehodil to na Eclipse, což mě se líbí, protože okay. Eclipse je tady zrovna hodně fajn. Do Stoboč, je tam oni mílí šampionů, to by se hodí ten Moonspeed buff, a je tam je ten procentuální damage a Stoboč mají plno HP buildru, yep. Takže za mě Eclipse správná volba tady a jo, jakožto Jace hráč, tak jsem nešli s tím to, jak to pobíhraje. Zatím fantastická performance, nebál bych se toho označit jako jedna z těch nejlepších od Kobeho, těch z téhle šesté hry, co jsem mohl vidět. Zatím opravdu hodně čistý Jace. Což může se tím pyšlit poměrně solidní množství hráčů. Midpoint Challengers, že opravdu Jace funguje pro hromadu hráčů. Dokáží ho využívat. Přesně tak, ale Heralda nám stíluje Mr. Banabír. Foxy s Jackem se pouští do Kobeho, tenhle kupuje hromadu času. Gwen už začíná krájet Jutu, ale Wildgrowt je něco, přesto se Gwen momentálně prokrájet nemůže. Glor získávají první kill a Foxy by měl na Kobeho padnout taktéž další double kill. A teď už opravdu můžeme říct, že ta hra dál, hodně ale... stojí na Jaceovi. Jedeme do topu, Glor tam čeká pokračují. Další double pro Kobeho. 4v2.
Ta vlna je obrovská, o ty pekla, bude tam i Kaška. Neudrží tu vlnu. Shin to chce pěkně odpušovat to, ale nepůjde. Padá tady jeden Shock Blast a double kill. Nepůjde se pro Koubího, ale pomůže to Gragasovi přežít ten škaredý matchup. A ty pekal, tak tady s double killem, s hromadou plátů. A tohle je výherní pozice pro Glor, protože tohle už je výhoda, kterou Glor dokončí vždycky. No jasný, a to už jsme viděli několikrát, tenhle spojit i minulej pro Glor. V jiné sestavě, zatím dominantní výkon, Glor se vyšlápil takhle na 100 boč. To boč opravdu nezvládají držet krok, v žádným případě. Reset, triplejte padly také na top lane, a jo, ty double killy jsme se rozdělili. Koubí se vrátí skoro celou strou Manamiu, nakonec dokončí své botičky, veliká spokojenost pro midlanera týmu Glor. Utah vždycky přesně tak nemá být zároveň. Kačík, který romuje po mapě, že jo, je vždycky tam. Je potřeba a tuhle hru jsme opravdu přesunuli tu pozornost té botlane do těch soulinek, k těm objektivům. Hodně jsme teďka skemešovali v jungle, ale tam jsou Glor, prostě vždycky lepší výhoda. 3500 goldu, máš prvního draka, nejspíš každou chvíli navážeš s tím druhým Drakem a budeš si pak pojišťovat tuhle hru případnou soulou. Jako win kondici v pozdějších fázích hry. No a teďka Foxy opravdu už nemůže úplně konkurovat. Leda, že by stáhl Koubího třeba s ultimátkou pod věž, to je pořád ještě hratelný pro Kesanteo, ale to by se Koubí měl povědět. Jo, taky si myslím, typikál máš nový rozhodně co vracet, Banabír. By hodně chtěl kill, ale takhle bez vlny to úplně nepůjde, Glor. Získají Drakea a Banabír ztratí další čas. Znovu, no, skvělé hraní hry. Od týmu Glor, typikál drží tu weak side skvěle. Že nemá úplně moc život. V tohle chvíli, tam typikál může hrozit zase nějakým naflešováním. Juta bude hrát hlavně kolem svého botu a typikál celou dobu drží dva hráče na horní straně mapy. Tady nemá kdo Fokusovi a Žakimu pomoct. Foxy zkusí naportit, ale to je pozdě. Jeden z hráčů je vymazán, takže to zkouší na Koubího, ale nevychází to. Juta je v malých problémech, ale hned na to přichází Wildgrow a ta Jutu dostává. Zpátky do bezpečí, Ruud přichází na Fokuse, ten zemře a clean dive. Přichází ze strany Glor, Koubí. 3 killy a výborně si tady Glor mažou z toho boč na chleba. Banabír, nízká jeden kill naspět, ale mrtvá Lulu. Je hodně malá náplast. To je soul kill. Na zlomenou nohu. Nejspíš cooldowny. No, typical by to měl zvládnout. Killing spree pro Gragase. Ještě shutdown. A zpátek. Nakonec to Ocean relativně vybrustl. Ale Glor to rozjíždí po celé mapě. Jo, tak typical mohl flashnout. Jo. A myslím si, že i ten timing na to, kdy jít pod tu věž, v rámci stadění s tímto renitem, mohl být lepší. Ale no, neúplně optimální. Ale zase do botlane. Tam to Glor vyšlo na jedničku. Koubí ještě krásný, jako i fadeaway auto, tak potom co bylo v CC, zahraný úplně jako na limity. Mechanika Mikra, hodně povedená práce od midlanera Glor a samozřejmě jo, od zbytku. Normalizují botlane, zatím asi začnu mít docela jako předsudky v naší Challenger slize vůči Zahrakan botlane. Pojištěno, co Zahrakan přijde v draftu, nevypadá úplně dobře. Protože, že jo, ty doby, kdy Zahrakan byla ta klasická tohle si pěkně a vyhraješ bot, yep. Tak už jsou pryč. Glor věděl, že do toho ta Lulu prostě bude dobře fungovat, že Aphelios, hlavně když má Calibrum, tak dává velký outrange a může ty trady hrát líp. A vlastně Zahrakan vypadají jako hrozně o ničem, že jo, což je zajímavá změna oproti tomu, jak tahle botlinka vstupovala do mety, když tihle šampioni a tohle Lovers duo, tahle milenecká dvojka byla vydaná. Plně prostě musíš být lepší než tvoj oponent. Teď prostě... Nemůžeš být horší ani even, no. Když chceš hrát za Urakana. To je občas problém, Koubí nejspíš odevzdá shutdown, je to tak, Shin si jeden veme, ale Koubí zabí. Hned jednoho z hráčů, Banabír s pozešnem se nestíhá. Jakkoliv obživit, typikál si pohodí Shina, ale Shin teď už v tuhle chvíli s těma Merkurkama poměrně zvládá. Typikál má flash. Typikál a tradit, ale ne proti flashi, ne proti Barislamu a asi 150. solo kill v téhle hře na topu. Tak ale to musíš respektovat. Jako víš, že ty jako má flash, víš, že nemáš ani mlhu a ta mlha by ti ani nepomohla. No, ale se úplně nesmíš jenom vidět. Tohle bylo velice, velice okatý od ty pilikla a taky, že si došel pro ten solo kill.
O, na to půjde docela zábava, na to nejsme úplně zvyklí. Na tolik akce, pokus vysypaný na midu, Ruf se do něho pouští, Moonlight Vigil použitá. Ale hlavní je, že Glor seberou tu midu ty jedničku. Takže tady Chunkly fokuse skoro. Teda, no Chunkly. Teď ho málem rovnou zabili. Tohle Ruf ale přehnal hodně greedy s tím flashem. Jo, to by mělo stačit. Banabír bere possession, bacha na to ale, aby za failem nebyl příliš squishy. Heartbreaker směrem do Juty by měl pojistit double kill. Viego je najednou na 5 killech, ale někde na bot lane. Nám umírá Foxy v 1v1 a 9. kill pro Kobio, který zase demoluje Foxyho. A Foxy nemá další dobrou hru v řadě. Kobi je mašina. 9-2-5 na Jaceovi u většiny killu se nacházel. Kobi vlastně úplně největší kill participace z celého jeho týmu. To hodně rád vidím, že mu to opravdu nevychází, poslání na Cassanteo. Ale zatím se Stoboč celá ta hra rozpadá, Kobi by ještě mohl sebrat celou tier 2 a to by byla taková porce goldu, kterou by si odnesl ten Jace. Myslím, že to by se už Stoboč nespamatoval a je tomu tak. Tier 2 věž padá, Kobi nakešoval na botu a může teďka utratit všechny. To je poctivě vymlácený zlaťáky. Jo a na midu to trochu rozběh Ruf, jako já chápu, že to je to ten lidský nebo i lukařský instinkt. Vidíš Champa, co má málo životu, můžeš na něho flashnout, můžeš ho dorazit. Ale Ruf zapomněl, že zájem má Pedestorm, že ona dodží nejeden ten auto tak velice jednoduše a že zareaguje. A i kdyby Rufu fokus nevykrkl Pedestorm a Ruf získá ten kill, tak to není worth. Teď jsi však napřed, že nemusíš flashovat pozad. Ty se bral mid, na botu vyhrál Kobi 1v1. To jsou takový ty play navíc, ale to se hezky čas od času stane. Ruf teda bez flashe, třeba to Stoboč potrestají, ale spíš myslím, že ne. Pořád skvělá pozice pro Glor, kořeny se valí. No, Žeky to zkouší, ale opravdu neúspěšně. Stoboč se musí dát teď na ústup. Fokus byl hodně mimo pozici. A Foxy teď jde do teleportu, který je ale přerušen typiklem. Ruf pokračuje jede. Dál, Banabír nestíhá Ruf, maže další teamfight, znovu je Ruf na Aphelioově a jak jsem zmiňoval u prvního zápasu, že možná Vibe, který hraje hodně často dobrou Sejuani, měla být do banu, tak zatraceně Rufu v Aphelio si něco, co prostě už projít nesmí. No, ten komfort, jde poznat tak moc silně na každém pohybu, a když Ruf jasný, s tím flashem to úplně nevymyslel, no tak tady hnedka to je vykoupil s tímhle krásným teamfightem. Víš, že má ty zbraně na short range, že to může prostě vyběhnout, má za sebou Lulu. A jenom popne Ghost a Ruf si je vědom toho, co si může dovolit. Vysekal celý Stoboč. Vlastně sám, to je něco, co Aphelios umí, Marksman, který je hrozně všestranný v těch playstylech, že jo. Jednou otevíráš fight s Gravitum, jednou hráš na dlouhý range s Calibrum, s takovými čakrami. Ale pak zase máš tu Severum s čakrami a můžeš takhle hrát takovýho jako pomalu jako Bruisera na midrange nebo na kratší range. A Ruf to tady skvěle vysypal celý Stoboč, Viona nám ještě vyrostla na celých 7000 golů, k tomu ještě Glor jsou 100%, co se týká těch Drakeů, mají Cloud Soul Point momentálně. Odchyt na Kobio skoro, to byla škoda, to mohlo být lákavý, ale že jsi mohl klidně padnout, nebo aspoň flash ven z Kobio, to by bylo cenej zisk, ale Kobio si teda může oddechnout, trochu štěstíčka, se vrací na mapu, skoro 3 temy. No mi daře Glor. I Ruf je skoro na 3. Glor kterou víc než jeden kill za minutu. Většinou se bavíme, když je akční hra, tak je dohromady kill za minutu. Ale tady jenom sami o sobě Glor. Co minuta, to kill. A jo, to je teda jako hotová hra a jako 6-0 Glor. Jo, je to taky tím, že padlo asi 6 solo killů na topu. A dokonce dvakrát to šlo na obě strany. Což najednou ti z linky, která neexistuje, udělá linku, která ti přidá 5-6 kilů za minutu do toho celkového počítání. A jo, potom se to číslo asi udělat dá. Kobi je na 3 itemech. Jako v tuhle chvíli s Jacem nemůžeš dělat vůbec nic. Bude nabíjačka na barona. Kobi jenom si koupil 3 item na rychletý pírysat, aby byl co nejdřív na mapě. Mohl zatlačit vlnu a samozřejmě podpořit svůj tým tady v tomhle boji o vizi. A jakmile Gloru vidí, že Stoboč nebudou bojovat o tu vizi, tak můžu jenom šelčit barona. Předtím ještě samozřejmě třeba tier 2 na top lane. To je poslední věž, která se takhle nabízí z těch tier 2. Dokonce Glor sebrali tu jednu inhibitorovou na mid lane. Glor nakonec nejde po baronovi. Oni mají ještě Heralda vlastně, no jo, my nejsme vůbec daleko v té hře. Herald, se kterým se můžeš dostat do nepřátelské báze.
Dancing Geralt je něco, co jsme ještě Witpunchmanžiš neviděli. No, ale tady je důležitý hlavně ten fight. Banabír je odkycen, to je ten hlavní hráč týmu Stoubo, který má poškození, musí do fleše. Najednou bez věga, je tohle unplayable. Glor si berou fight, Roof sice umírá, ale Banabír, tohle není position, který si chceš vzít. Jakmile se z tebe stane Marksman, tak máš velký problém. Nedostatek rezistencí, Viego padá, Glor, 5-1. Roof přece nebude mít Barona Nashora, ale úplně jedno. Glor, když mají úplně všechno, 35 kilů, ve 22. minutě, to je fakt šílený a hrozně velká jízda. Tak a neúplně dobrá target selekce, Roof tam dropl hodně na hodně malou životu, bez svého flashe. Právě to, že aspoň stobočci třeba seberou. Nekla Roof nakonec spadl, ale jak dlouho to trvalo dorazit. To fale a možná i kromě target selekce tam prostě nebyl. Damage, hezky, tady si počkají Glor, aby měli Baron buff pro celý svůj tým, takže je Roof, má jenom Baron, Glor si nakoupí, možná i poťáky tam padnou, stobočky, že jo, to jsou ty ideální nákupy, když nemáš na celý tam, nebo ani na celý komponent, ale i oproti tomu komponentu si myslím, že v tuhle chvíli si budeš víc vážit té stobočky a nebo toho poťáku, nemáš na ten větší komponent, to bere teďka Roof. A pro Glor už by tohle měla být úplná hračka. Jura přes 10 litrů, báze ta už je otevřená, ta báze už je jako nakřachla, tam stačí jenom, kdyby jsi hrál Jengu, že jo, tak už tam máš vytáhlých aspoň, no já nevím, tak 10 těch kostiček. Neznáš Jengu? Nevím, jak se to, jestli to nějak říká česky, taková ta věž z těch, jo, vždycky jsou tam tři v každém patře. Jo, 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 a ty musíš po jedný vytahovat, že jo, aby to všem nespadlo. Jo, tak to jo. Je Jenga. Tak teďka mně přijde, že jako z toho boču stojí ta báze možná, tak jako vytáhneš jednu. A už to bude hotovo, už je konec hry a stačí, aby Glor jenom, ale Glor jsou ti, co tahají ty dílky té věže. Protože jenom zbývá málo, možná tu soulu si dáš jako na závěr klausoulu, aby bylo pěkný. To sice fajn, ale ono ti fakt za tu minutu 40 stačí otevřít třetiny, pak máš tři inhibitory zadarmo. Tam stačí jenom navolkovat, zmáčknout pravý tlačítko a vlastně teď se to děje. Sebereš všechno, to je ono. Kubi je naengageován, to je fajn, stopwatch. Berou klíčový kill, Jace po smrti a Shin si získává obrovský shutdown. Yuta by mohl následovat. Roof a Kačík nemůžou pokračovat dál, jsou tam skvěle položený pírka od fokuse a díky tomu Roof a Kačík nemůžou do fightu. Shin pobral dva hodně velký shutdowny a to klidně může být třetí item, dokončený pro Gwen. Budeme nějak předbíhat, ne že by to Glor muselo stát hru, ale pokud tady Shin půjde pro cleanup, Roof nepůjde, Roof půjde pro cleanup. A tohle, dámy a pánové, a Felios na třech itemech. Glor jsou prostě až moc napřed a i přesto, že stopwatch vymažou 12-2 Jace, tak je to úplně jedno. Mm-hmm, jo, hezký pokus od stopwatch, protože oni viděli, že Glor jsou rozdělení, Jace bez flashe, tam na botline, no to je něco, co Rakan rozhodně může trestat. TP to do jsou zemátkou, stopwatch budou zkoušet, Roof má sice svůj flash, Foxy se snaží najít. Roofa, pálí mu flash, i tohle je dobrý, z velkého summoner spellu, Roof tam ale už ho roztáčí. Další teleporty na top, typikál Kobe Soubek. Glor budou klidně pokračovat, tak co? Uzavřít tuhle hru rovnou tady, vytáhnout tu poslední ani kostičku. Se dohýlovat, Stoboč to nestíhají, Foxy bude mít polovinu životu, Banabír taky. Nemáš už vůbec nic ve své bázi a Glor stačí opravdu málo, aby si pojistili své šesté vítězství. Yuta vyhazuje svoji ultimátku, typicky ještě kupuje čas. Prvním, kdo umře, bude sice Gragas, ale Glor už vidí tu čistku, vidí nějaký to KDA, protože Nexus, ten je holej, pro ten ušit můžeš, ale nahitovaný hráč je stopwatch. Jo, to je hezčí. Shin, sice si ještě trošku spraví KDA, Gwen nám končí na feeděně, ale nemění to nic na tom, že Glor zůstanou neporažení a se skórem 6-0 zakončí dnešní den. Mm-hmm. Glor se už blíží do té celé čisté první poloviny, ještě nějaký styl od Kobeho. Na závěr fantastický výkon zase od celé sestavy. Yep. Týmu Glor, Glor s tím nenašli soupeře a stopwatch tam jsme ani neočekával, že by mohli být velkým soupeřem pro Glor a taky to tak vypadalo na Riftu. Jace to bere triple kill v páté minutě, musím říkat něco dalšího, abych vykreslil obrázek tady téhle hry, protože to už se rozsypalo na úplným startu. A to Pushin přepral s tou Gwen, takže ten našel aspoň něco málo a občas si potrestal nějakou chybu, protože Glor, když se takhle nafiděnej, když se takhle rozjedeš, tak občas nějaký hráč moc dovolí, občas někde zapomene, flashne třeba dopředu, protože to cítí, ale to jsou jenom drobný takhle zaváhání, který na
tom velkém obrázku na té celé hře se téměř vůbec nepodepíšou. A když to Boč byli bojovní, to musím uznat, hledali ty playe, tak Zárakan nefungovali, Jason se urval už ze startu a Glor opět individuální výkony a pak je ta týmová hra, že jo, Glor hrajou jako celek. To musím pochválit, že oproti Jaru, kdy třeba Glor často s tom player early game, a pak tam přišli jako takový zvláštní mid-game play, si říkáš, jo, co dělají, ať tu hru prostě dokončí, to už je free, to se neděle. Tyhle takový lapsy, tyhle vynechávky Glor nemají v letním splitu, ti prostě jedou jako parní válec od spawnu až po zničení jenom Nexusu po šesté ukázkově. Jo, a Glor zatím fakt nikdo nemá business v tom je zastavovat. Já jsem trošku smutný ze Stoboč, krásný druhý místo, že jo, z jarní sezóny. Teď, ale na rovinu Foxy, Focus a Jacky individuálně nestíhají na druhou ligu. A je to hrozně vidět v těch zápasech. Ty gold leady většinou tvoří Banabir a Shen ve většině těch zápasů, ale i tam to nejsou to hráči, kteří by tady opět třít přehrávali ten zbytek. A prostě botlinka v bot-centrické metě, kdy vlastně tvůj topař je výborný třeba na Kesantem, na Gwen, která ale může odpovídat a podobně, ale prostě když ti nestíhá midlane a botlane, tak každá hra pak vypadá dost podobně jako takhle. Mě to hodně mrzí, jak s Jakým, tak s Foxem jsem dobrý kamoš a chtěl bych, aby se klukům dařilo, takže doufám, že to zase najdou, protože zatím to fakt nestačí. Řekl bych, že jsou asi v mém nějakým pomyslným tier listu opravdu na spodku tak individuálních kvalit. Jo, je to tak, opravdu Stoboč zatím hodně tápají v tom letním splitu a se potom rebuildu se stavuje po tom, co tady máme opravdu kromě supporta, že jo, úplně novou partu a Stoboč zatím úplně nesedlo a ještě, že jo, ať aspoň to trochu, že jo, ulehčím, tak tady zrovna proti Glory, Glory byl takový soupeř, ale je ten draft, jo, jako tady máš těžkého soupeře a podobně v tom draftu si tady nechal Glory jako tolik powerpicku a zároveň tvoje kompo se neodpovídalo dobře na to, co mají Glory. No a to je samozřejmě recept na stomp od favorita v tomhle duelu, což jsme přesně nějaký dostali. Dámy a pánové, nás čeká krátká pauza a po ní si dáme poslední zápas dnešního večera.